bizárna. Podívejte se na ten potlesk. Ano, byl to Errol Garner, Duke Ellington, George Gershwin, aranžmá Vojtěcha Hanky a v úpravě pro Děčínský symfonický orchestr od Pavla Jiráska. Milí přátelé, myslím, že nemusím dlouze mluvit, proč právě tato zvláštní syntéza jazzu symfonického orchestru, protože v druhé půli uvádíme Rhapsody in Blue George Gershwina a víme, že to je skladba, která se v podstatě ve 20. letech stala takovým tím praporem, který nesli před sebou jazzmeni a zároveň i symfonici. Než zazní Rhapsody in Blue, já bych ještě chtěl říci něco, na co jsem zapomněl na začátku. Vám všem milovníkům hudby, členům kruhu přátel hudby,